Na trati Jindřichohradecké úzkokolejky v současné době probíhají údržbové práce. Sezóna prakticky skončila tím, jak jsme v tuhle chvíli na úzkokolejce věděli všichni, tak jezdila zatím jenom z Nové Bystřice na Hurky. Byla to taková ta turistická záležitost. Myslím si, že se povedla. Tak, jak jsem dostal informace od úzkokolejky, tak i ty finanční prostředky se tam docela našly na nějaké fungování delší dobu. Na úzkokolejce, co podle informací máme, tak probíhají práce zase ještě v dílně, jako probíhaly i v minulosti, takže zakázky tam jsou a připravuje se sezóna na rok 2025. Bude moc záležet teď, jak se dohodne prakticky úzkokolejka nebo ten svazek náš, který s těma obcema chceme si to převzít za nějakých podmínek. Zatím nemáme tu smlouvu, ale čekáme každým dnem, že bychom měli mít informace přesné, jak by ten rok 2025 už mohl fungovat. To znamená, že bude záležet ještě ty kraje, jestli se k tomu postaví, jestli by to chtěli financovat. Zatím máme informaci, že by chtěli, což je vlastně všechno pozitivní. Další osud úzkokolejky bude také záležet na soudu a reorganizaci společnosti JHMD. Věříme tomu, že tak, jak jsme to měli nastavený v létě, že budeme moci fungovat a společnost Světelský rail přislíbila i nějaké finanční prostředky na tu obnovu trati, hlavně do Nové Bystřice. To znamená, že dneska disponuje úzkokolejka s povolením, drážním povolením mezi Hradcem a Kamenicí a v tuhle chvíli mezi Bystřicí a Hurkama. To znamená i do budoucna a příští sezónu bychom chtěli i tu bystřickou trať jako zprovoznit. Takže to jsou věci, které jsou v současnosti. Samozřejmě je tam plno technických věcí, které nás čeká, ale věřím tomu, že pokud začneme vidět na ten konec, že by se to někam mohlo posunout. Finanční příspěvek na opravy přislíbil i stát. Tak si myslím, že bychom mohli s tou úzkokolejkou někam se posunout. Může samozřejmě přijít někdo, kdo to koupí, kdo to mimo svazek v tuhle chvíli bude řešit úplně jiným způsobem. Ta možnost tady ještě pořád je. To znamená, že v těch médiích pokoluje plno jiných věcí, ale zatím to tak jako vnímáme, že jsme nastavení tak, jak jsme v létě chtěli. Z Jindřichova Hradce Lucie Váchová. Dvě party, každá o pěti strojnicích, jsou i letos připravené vyrážet na střídačku do městských ulic tak, aby se postarali o dobrou sjízdnost silnic a schůdnost chodníků. Taky v Dačicích platí od začátku listopadu operační plán zimní údržby. Podle něj se o cesty budou technické služby města starat až do konce března. My sypeme pouze inertním materiálem, to znamená písek a drť, vlastně techniku. Na ty větší komunikace máme Mercedes s radlicí a sypačem, na chodníky a menší komunikace máme multikáru opět s radlicí a se sypačem a menší komunální vozidlo Hako, kde máme radlici a sypač. A máme i spoustu chodníků a komunikací, kam se stroje nedostanou a tam máme hrabla, lopaty a posyp. Společně s hlavními tahy, o které se i v Dačicích stará správa a údržba silnic Jihočeského kraje, udržuje město přes zimu v dobrém stavu více jak 100 kilometrů komunikací, jak pro pěší, tak pro motoristy. Máme přibližně 55 kilometrů komunikací a něco přes 60 kilometrů chodníků. V letošním roce nám třeba přibyla cyklostezka do Bílkova, takže tam máme další 2 kilometry chodníků navíc. Staráme se o chodníky a staráme se i o schody, které jsou vlastně součástí těch chodníků. Udržujeme zálivy parkovací, které jsou u těch hlavních komunikací, udržujeme parkoviště vlastně na náměstí pod Lipkami. Údržbě komunikací můžou podstatně napomoci a nebo ji naopak stížit taky přímo samotní obyvatelé. Hlavně po chodnících se totiž nemůžou dost dobře pohybovat komunální vozidla na úklid, pokud jsou popelnice ke svozu odpadů přistavěné ve prostřed chodníku a nebo u silnice. Údržbě brání ale i auta zaparkovaná na obrubnících. Hlášení o závadách na komunikacích přijímají technické služby non-stop. Dispečing máme 24 hodin, vlastně střídají se dva dispečeři a střídají se nám dvě party zaměstnanců, kdy každý týden má službu jedna parta, která vlastně má k dispozici tu techniku. Nahlášené problémy na chodníku nebo silnici začínají technické služby odstraňovat vždycky nejpozději do 4, 12 anebo 48 hodin podle toho, do jaké kategorie důležitosti zasažená komunikace patří. Jenom na posyp námrazy je v Dačicích letos v zásobě 500 tun písku a štěrkové drti z místního kamenolomu. Může to vydržet na 3 zimy a taky to nemůže stačit do konce ledna, protože v poslední době už ty zimy nejsou
tak velký, jak bývaly, a stačí nám třeba 250 tun posypu, ale stalo se, že jsme vysypali třeba 600 až 800 tun posypu za tu zimu. Loňská zima v Dačicích patřila z pohledu technických služeb k těm mírnějším. Za rozsypaný materiál a práce se muselo zaplatit něco kolem milionu. Nejmírnější zima byla v novodobé historii z pohledu nákladů v roce 2014. To údržba stála jen 809 tisíc. Naopak nejbrutálnější počasí bylo už v roce 2010. To náklady na zimní údržbu přesáhly 2 miliony a 600 tisíc korun. Z Dačic Ondřej Alexandr, Kronika.